Takže zdar lidi, ty pumpiš, a dnes tu řekneme, co dál čeká Zdenu a Davida v nové sezóně Ordinace. Bylo řečeno něco ve smyslu, že jejich děj bude složitější a máme se na co těšit. Zdena i David by měli být v ději s Bobem a jak už víte, Zdena nebude moc zrovna ráda, že Bobo bude primářem, když se k němu stala primářkou, i když nechtěla, aby to právě on nevyhrál ten konkurs. Reálně si myslím, že Davidovi to bude jedno a bude chtít, aby Bobo zkusil, jestli na to má nebo ne, a Zdena to zase klasicky bude hrotit. Ale tentokrát nebude sama. Ještě, že má Bobo tu svou Darinu. Ještě bych chtěl poděkovat všem mým členům za jejich podporu, moc si toho vážím. Takže zatím zdar u dalšího videa.